Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Jeďte do píči. Nejmenší ty vole, jako jedu 20 krát. Už nás asi pouští. Největší, co můžeš udělat, ty kreténe, ty vole. Super, vole. To dává strašně málo místa, ty vole. Když si dáš ráno prostě.
Vážně? Jo, akorát pojedete nahoru. Já se to musím couvat? Ne, jo, musíte. Právě, to vidím. Dobrý, ale jinak to je, hlejte, průjezdní, tady vlastně jakoby proti tomuhle baráku, vyjedete na tuhle silnici. Já to vždycky couval, já myslím, že to je slepý. Ne. Akorát nahoře nad náma, odsaď, tam dozadu je to slepý, ale jinak když pojedete nahoru, doleva, a buď můžete doprava, vyjedete u střediska, nebo doleva a vyjedete do ruky po plně. No, teď to neprojedu stejně. Dobrý, v pohodě, ale je to zbytečný. No jasný, no právě. A děkuju, Dro. Není to co? Vyplatí na do chlastu, pak se hrozně přeženu ráno, mám sračku, sportuju hajzlu, meju nádobí, zapínám pračku a někdy